Dobrý den, moje jméno je Lukáš Kotek, jsem software quality engineer, pracuji v Red Hatu, ale přednáška, co jsem si připravil dnešek, vlastně s mojí prací vůbec nesouvisí a je to vlastně něco, co vyplynulo tak nějak mimochodem. A je to o laptopu Starlight, což je poměrně zajímavé zařízení britské firmy Starlabs. Já bych vám tady rád představil jednak, čím je to zařízení zajímavé, i nějakou genezi, jak jsme vůbec doma k tomuhle zařízení dospěli a proč. Čili, o čem to dnes bude? Na začátku byl Chromebook, který pozvolna dosluhoval, už se blížil ke konci podpory a zároveň tam bylo víc problémů, které vyplývaly přímo z charakteru toho systému Chrome OS. Čili čím nahradit Chromebook? Dál se pak podíváme na to, jaká je vůbec filozofie za firmou Starlabs, jejíž notebook Starlight jsme nakonec vybrali. Co je zajímavého na tom notebooku Starlight a v závěru se dostaneme i k tomu, že jsme tam zvolili Fedoru Silverblue jako operační systém a to je vlastně další věc, ke které jsme tak nějak postupně dokonvergovali, protože nám vyplynulo doma, že Silverblue vypadá, že bude de facto pro ten use case zařízení, které má nahradit Chromebook, vlastně ideální volba. Tak, ale postupně. Čili, čím nahradit Chromebook? Už jsem říkal, ten stávající Chromebook byl na konci podpory, zároveň v něm, můžu říct rovnou, ten Chromebook byl manželčin, čili budu se k tomu tak trochu vztahovat. Vlastně jsem rád, že mi ho dovolila zapůjčit pro účel téhle přednášky. Je to nesamozřejmá věc. Čili prostředí Chrome OS jí začalo v průběhu let poměrně, nechci říct iritovat, ale omezovat, protože tam potřebovala dělat i věci ohledně nějaké pokročilé editace fotek a podobně. A na to přece jenom ten Chromebook není úplně ideální. Nemluvím ani o malém úložišti. Čili hledali jsme laptop, který bude malý, kompaktní, bude mít solidní výdrž. Co se na něm bude dělat? V zásadě klasika, práce ve webovém prohlížeči, práce s nějakými multimédií, fotkami. A mám tam zdůrazněnou komfortní práci se síťovým úložištěm. Se schválně zeptám, používali jste tady někdo Chromebook? Tak já to zkrátím, de facto jediná kloudná možnost, jak pracovat s jakýmkoliv síťovým úložištěm v Chromebooku, je přes Sambu, což jako samozřejmě lze. Máme doma nějaké domácí úložiště, kde samozřejmě nastavit Sambu pro domácí použití není nic složitého, fungovalo to, ale nedá se říct, že ta podpora na stranu Chromebooku by byla právě ideální, čili NFS je určitě lepší volba, k tomu jsem to tak nějak chtěl směřovat. To byly požadavky na notebook jako takový, no a na ten systém tak hlavně šlo o bezproblémové upgrady systému a vlastně o bezúdržbovost. Tak a takové to klíčové last but not least, rychlé načítání systému. Přece jenom je to o migraci z Chromebooku a jestli něco v Google mají opravdu vychytaného, tak ten způsob používání otevři a používej, zavři a zapomeň. Tak, upřímně, na začátku tam vlastně vůbec nebyla myšlenka, že by ten laptop musel být s Linuxem. Prostě jsme hledali nějaký laptop a hledali jsme něco, co bude malého, lehkého, viz ten předchozí slide. Hledali jsme nějaké rozumné hodnoty paměti, čili alespoň nějakých 8 giga. Hledali jsme nějaké základní úložiště, čili aspoň nějakých 200 giga plus, že jo, SSDčko a podobně. A člověka až překvapilo, že když si člověk sesumíroval ty požadavky a podíval se na e-shopy, tak z toho vypadlo relativně malé množství zařízení. To mě, musím říct, hodně překvapilo, protože jinak ta nabídka je pestrá, anebo zařízení, která byla úplně mimo nějakou zvažovanou cenovou relaci.
Takže jsme se začali rozhlížet trošku dál a samozřejmě jsem dlouholetý Linuxový uživatel, tak jsem si říkal, proč nezvolit něco zajímavějšího i z toho druhého hlediska. Co zvolit nějaký Linuxový laptop? A dělal jsem si takový malý research a vyplynulo mi a potěšilo mě, že těch Linuxových laptopů v roce 2022 je vlastně už poměrně spousta. Tohle, co tady je za výčet, je vlastně jen hrubý výčet a šlo by jmenovat i laptopy od Tuxedo a určitě bychom tady dali dohromady ještě víc než tenhle ten výčet, co tady mám. A už ani nevím jak, ale v jedné fázi na mě vypadl zrovna ten laptop Starlight. Já jsem o Starlabs až do loňského podzimu nikdy neslyšel a myslím, že za to může Root, kde publikovali o nějakém jejich produktu nějakou krátkou zprávičku. A já jsem si četl tu zprávičku a říkám si, aha, ale to je vlastně přesně to, co hledám. Podíval jsem se na parametry, konzultoval jsem to samozřejmě s manželkou, pro který byl ten počítač určen, dostala jsem to schválené, takže jsme se vydali tou cestou. To byla jedna věc. Druhá věc, jaký operační systém zvolit pro takový laptop. Pořád, šlo nám doma o náhradu počítače s Chrome OS, čili bezúdržbovost, primitivní upgradey, uživatel nemusí nic řešit. Tohle bylo to gro. Fedora Workstation, určitě klasická možná cesta, CentOS, konkrétně CentOS Stream, zase konzervativní cesta, prodané použití od systému by byl patrně také dostačující volbou, nebo víc než dostačující volbou. No a co zvolit neprobádané území, čili Fedoru Silverblue. Já vlastně až do toho okamžiku jsem s Fedorou Silverblue měl minimální zkušenosti. Jo, zkusil jsem si spustit Silverblue jako virtuální stroj, pohrát si jemně s RPM OS 3 a podobně, ale to bylo tak všechno. Nakonec jsem si řekl, že Fedora Silverblue, zase po nějakých experimentech, by tam mohla být dobrá volba a šli jsme tedy tou cestou. Tak, než se vrhnu na detaily ohledně toho notebooku, tak něco málo o Starlabs. Mě samozřejmě zajímalo, co to je za firmu, co to je za projekt, jestli to je něco životaschopného nebo něco, co za pár měsíců umře a mně zbyde v ruce něco, k čemu nebudu mít jakoukoliv podporu a podobně. Čili zjistil jsem následující. Firma existuje už od roku 2016 a vlastně tohle, ten laptop Starlight je vlastně už čtvrtá verze. Ta geneze nebyla úplně jednoduchá v průběhu let. Doporučuji si pak podívat tu jejich sekci About Us na jejich webu, tam krásně vysvětluji, jak po jakých krůčcích se pozvolna to film rozvíjeli a na čem pracovali. Sympatické je už to, že přesně skupina britských geeků u piva si řekla, že by bylo pěkné mít nějaký hezký notebook, který už je přímo designovaný pro Linux. Já myslím, že my všichni jsme zažili takové ty situace, kdy jsme měli nějaký laptop, který původně nebyl designován pro Linux, byl původně dodán třeba z Windows a řešili jsme tam nějaký problém se ovladačem pro Wi-Fi kartu nebo s podsvícením a podobně. Tenhle ty problémy, na které asi i oni naráželi. A oni si řekli, že udělají něco, kde ta user experience na Linuxu bude prostě špičková. Byl to ten hlavní cíl. Tak, to se myslím celkem úspěšně daří. Aktuálně firma nabízí několik základních produktů, a to a laptop Starbook, což vlastně pracovní stroj, který nově jde objednat i s AMD Ryzen, což je hezká volba. Pak je tady Starlight, což je přesně lehký, přenositelný laptop a nejsem si jistý přesně odkdy, ale dodávají i desktop, kterému říkají Byte. Tak, čím vlastně jsou zajímavá všechna ta zařízení a všechny ty produkty firmy? Tak, už jsem zmínil, cíl je bezproblémový chod na Linuxu. A
Všechna ta zařízení, všechny ty laptopy jsou testovány s mnoha Linuxovými distribucemi. Oni mají na svém webu, kromě teda špičkové dokumentace, tak tam mají i množství kompatibility reportů, takže člověk si může krásně ověřit, jestli jeho distribuce nemá zrovna na tom laptopu nějaký problém. Co je mi na té firmě taky sympatické, je to, že oni nešli tou cestou, jak to dělají, tuším, nechci jim křivdit, myslím, v System 76, nevytvářejí žádnou vlastní distribuci, žádnou vlastní odvozeninu. Jo? Oni to nabízejí, ten laptop už s plejádou systémů, které tam můžou předinstalovat, testují to ještě s širší množinou distribucí, ale nevyvíjí nic přímo vlastního, co by bylo jako ten only systém, co na tom musí být použitý. Takže i tohle mi byla sympatická filozofie, jakkoliv bych byl schopen používat, nebo jakkoliv by to asi nebyl problém tam dát nějakou jinou distribuci, tak proč nepoužívat Fedoru, když jsem uživatel Fedory, někdy verze 5, že jo, člověk je na to tak nějak zvyklý a je schopný to administrovat asi nejlépe. Čili to je jedna věc. Další věc, co je sympatické, že Starlabs nabízí volbu, a to použití firmwareu Coreboot, a nebo alternativně možná trochu klasičtější cesty, konzervativnější cesty firmwareu od American Megatrends, asi jedna z těch nejčastějších voleb. A další věc, nabízejí i možnosti update firmwareu přes LVFS a garantují, že tohle bude možné pro ten jejich produkt vždycky po dobu 5 let, což je taky sympatická, možná nesamozřejmá věc. Už jsem zmiňoval dobrou dokumentaci a pohotovou podporu. Já jsem jejich podporu už několikrát kontaktoval. Ne proto, že bych měl až tak nějaký problém, teda měl jsem problém, ale byl úplně na mojí straně jeden, kdy jsem se pokoušel vložit do laptopu microSD kartu a ani za nic nebyla detekována systémem. Tak jsem napsal na podporu, že asi nefunguje slot. Odepsali mi, že to osobně testovali a že ten můj kus, jako tenhle konkrétní člověk testoval, že určitě funguje. A jestli to nemůžu zastrčit o chlup hlouběji, tak píšu, že můžu to zastrčit ještě o chlup hlouběji. No, řekněme, že jsme se takhle vyměnili asi pět e-mailů, byli velice, velice trpěliví a nakonec se mi to opravdu povedlo a jo, problém byl na mé straně přijímače. Nicméně, co jsem si z toho odnesl? Ta odpověď byla prakticky okamžitá a i když jsem si před dnešní přednáškou s nimi potřeboval ještě zvalidovat pár technických detailů, tak jako jejich komunikace je bezprostřední. Respektive nečekám, že mi někdo odpoví v pátek večer, když posílám e-mail někdy v 7 hodin, že jo? A najednou cvák během 10 minut byla. Neříkám, že to tak je vždy, ale zanechalo to ve mně hodně dobrý dojem. Tak, pojďme konkrétně na ten Starlight. Čili, co si tam můžeme zvolit v konfigurátoru? Není toho až tak strašně moc, přece jenom je to malý, kompaktní laptop, čili můžeme tam zvolit SSDčko až 960 GB, tenhle konkrétní model má základních 240, volíme napájecí adaptér, rozložení klávesnice, už jsem zmínil ten firmware, máme tam možnost už to dodat s předinstalovaným operačním systémem, jako poslední volbu tam mají, kdyby to někdo chtěl i Windows, i to podporují, to možnost je. Fedora není třeba nabízena jako ten operační systém, který tam je předinstalovaný. Opravdu mě by mrzelo, kdybych si nemohl šáhnout na ten instalační proces a pořešit si to sám, takže tohle nebyla ta část, která mi vadila. A jediná věc, která tam teda nebyla úplně příjemná, že klávesnice není dostupná s českým rozložením, takže to bylo nutné řešit přelepkami. To byl asi jediný takový citelnější kompromis. Tak, takhle ten laptop vypadá, takhle je doslova hned po rozbalení, co jsem ho nasnímal. A pojďme na detaily, na parametry. Věc, co mě vždycky potěší, když vidím v nabídce, že laptop má matný displej. Před lety jsem udělal tu velkou chybu, že jsem si pořídil laptop s
s lesklým displejem a bylo to v době, kdy jsem s ním pobíhal jako student po přednáškových stálech. Bylo to hezké zrcátko, číst se to dalo už hůř. Procesor, co tam je použitý, je Pentium N5030, čili nějaký vzdálený následovník Atomu. Co je fajn ve výsledku je, že na tu práci, řeknu to rovnou, na tu práci, na to, na co ten laptop je určený, ten procesor pohodlně postačuje, zároveň spotřebu má 0,0 nic. Ten laptop je pasivně chlazený. Asi mi dáte za pravdu, že tohle léto bylo možná trošku extrémnější. Hřál, ale nepřehříval se. Čili tohle myslím, že se jim podařilo odlodit taky dobře. Tak, jinak ty ostatní parametry, není na nich popravdě nic tak specifického. A to je možná strašně fajn věc na tom laptopu. Oni to nesestavovali z žádného exotického hardwareu. Oni použili obyčejný dostupný hardware, ale takový hardware, o kterém věděli, že na Linuxu prostě poběží bez jakéhokoliv zaškobrtnutí. Tak, tady máme další pohled. Možná to tady je trošku vidět. Jediná vada na kráse, co jsem tam možná na začátku objevil, bylo, že relativně lehce se umazá. Já jsem to tenkrát napsal před těmi pár měsíci i do článku pro moje Fedora.cz, který si můžete přečíst, je tam víc detailů, je v plánu i druhý díl, teď po nějakých už několika měsíčních zkušenostech s používáním, jdu tam víc do detailů, než co můžu dát do téhle 3/4 hodinové přednášky. Čili napsal jsem tam, že se lehce umastí. Já to trošku vezmu zpět, ono tam těch mastných míst od té doby moc nepřibylo, takže spíš není pravda, že se rychle umastí, ale spíš je otázka, od čeho jsem byl v ten moment mastný já. Čili hardwareové stránce, po stránce zpracování nemůžu nic vytknout. On ten laptop obecně působí dojmem dražšího zařízení, než co to je. Ono to je z hliníku vyrobené, je to anodizovaný hliník, já teda nejsem specialista, ale udávají, že je anodizovaný, asi to zní líp. Já hádám, že to je takový ten typ rozdílu, jako když se o nějakém plastovém třeba mobilním telefonu řekne, že je polikarbonátový. Hnedka to tomu dodá takový správný nádech, takže anodizovaný hliník. Poruchová úprava. Já se určitě nechám to líp osvětlit, nechám si poradit, jenom přebírám jedna k jedné, jak to bylo v popisu. Povrchová úprava, asi kvůli nějaké větší tvrdosti, odolnosti, poškrábání, něco takového typu? Dává to smysl. Děkuju. Tak jsem o něco ochlup. Tak to slovo anodizovaný, jo, směřuje to tím směrem. No já jenom vzal jsem to jako zajímavý parametr, ale dál jsem to už neřešil. Tak, ohledně napájení, ohledně dostupných portů šly relativně minimalistickou, takovou tu moderní cestou, kdy jediný grafický výstup tady je mikro HDMI, má to C-čkové USB-čko, dvě klasická USB-A a tím jsme vlastně prakticky skončili. Možná zajímavost je, že lze to napájet jak přes to C-čkové USB-čko, tak je tam i na to dedikovaný port na napájení. Takže i to je možnost. U toho portu na napájení tam možná udělali takovou drobně nešťastnou věc. Oni ho umístili centimetr vedle 3,5 jacku, že jo, na sluchátka. A on je taky 3,5, ten napájecí adaptér. Čili to se vám stane určitě u tohohle notebooku, že zapojíte, myslíte, že celou noc nabíjíte a nenabíjíte. Tak to možná mohli vyřešit ochlup lépe. Klávesnice
je možná jemně atypická. Na druhou stranu možná není atypičtější než to, co se běžně dneska na trhu nabízí. Oni tam dávají možnost mezi dvěma variantami. Myslím, že ta druhá má, jestli se nepletu, spřažené ty šipky nahoru a dolů dohromady. Jinak tam, myslím, není větší množství rozdílů. Mně se na tom píše, teď jsem to používal 2 dny poměrně hodně intenzivně, v zásadě dobře. Manželka je na tom o něco hůř, ta byla hodně zvyklá na tu klávesnici toho Chromebooku, takže ta říkala, že si zvyká o něco hůř, že tam pořád cítí rozdíl. Tak, co cena a jak je to s doručením? Vyšlo to na 400 liber, což je nějakých 11,5 tisíce korun. Věc, co byla možná trošku ode mě nešťastná, bylo, že v době, kdy jsem to kupoval, tak laptop teprve šel do produkce. Doba dodání v tom listopadu, prosinci, kdy jsem to objednával, tak byla udána něco typu early December. Nechci teď, abyste mi dali za slovo, něco takového. Bohužel jsme se trefili zrovna snad do všech možných covidových, čipových krizí a všechno. Já to zkrátím, dostali jsme ho na konci dubna ve výsledku. Byla to možná trochu moje chyba, protože celou tu dobu nabízeli stávající produkt Starlight verze 3, který s tímhletím je po stránce optické takřka identický, nebo možná identický, a liší se to pár drobnostmi uvnitř, ale ten procesor je tady v tomhle použitá o něco novější generace toho Pentia, tam je starší, čili možná jsem mohl zjednodušit situaci. A ten slíbený vánoční dárek, jak to bylo koncipované, dodat v prosinci a ne v dubnu nebo v květnu. Tak, nicméně, a teď už je bez problémů skladem. Jak jsem říkal, firma je to britská, takže musíme počítat s tím, že Británie už není v Evropské unii, čili při tom objednání pak je nutné proclení. Fajn věc je, že i když je nutné proclení, tak výsledné clo je 0. Čili tohle ještě fajn. Ano? Já jsem před pár lety kupoval Starlight Mark 3. Mm-hmm. Aha, v tomhle případě jsem si jistý, že to šlo přímo přes Británii, protože jsem s nima komunikoval hodně ty detaily, hodně stavu, a vím, že závěrečnou kontrolu prováděli jako přímo fyzicky oni, teď vám neřeknu to britské hrabství, kde slíbí a kde sídlí. A aha, tak to jsem nevěděl, děkuju za informaci. Když už ještě zmiňujete tu trojku, myslím, že ještě pořád, včera jsem se díval, myslím, že ještě pořád mají posledních pár kusů trojky s nějakou výraznou, snad 20% slevou. Tak třeba to může být pro někoho zajímavé. Doručení proběhlo, proclení proběhlo, nakonec to nebylo nic tak složitého, trošku jsem se toho bál, nakonec to nebyla ta část, které by se člověk měl bát. Tak, posuňme se dál, Starlight a Fedora Silverblue. Já vlastně jsem rád, že tahle část se mi vešla na jeden slide, protože ono opravdu není moc co říct. Člověk si vytvořil klasicky instalační flešku přes Fedora Media Creator, použil aktuální obraz Silverblue, což bylo na jaře, že už byla aktuální verze Silverblue založená na 36. Co dál? Silverblue je možná trošku specifické tím partitioningem, jak je to celé koncipované. Pro mě v ten moment bylo Silverblue pořád něco nového, ale ani z hlediska toho předpokládaného použití laptopu mi nepřišlo, že je nějak výrazně nutné do toho nastavení zasahovat. Myslím, že ten ButterFS s tím, jak tam byl koncipovaný, s tím rozložením, jak tam bylo koncipované, bylo právě tak akorát. Čili tam není moc co dodat. Samotná instalace systému po nějakých 15 minutách hotová. Co dál? Je to Silverblue, takže většina aplikací se bude instalovat v LedHubu, po případě z jiných Flatpakových repozitářů.
Jak jsem psal na úvod, k čemu ten notebook je určený? Prohlížení webu, editace fotek, prostě nic specifického, žádná práce v terminálu, nic dramatického. Jinými slovy, FlatHub na tohle byl naprosto postačující zdroj softwaru. Čili nepřidával jsem na ten systém nic jako RPM Fusion a podobně. Čistě jsme se spolehli na to, co je ve FlatHubu nebo co Fedora distribuuje sama o sobě za Flatpaky. A potom po těch několika měsících od května musím říct, že tam nenarazili jsme na něco, co bychom nezbytně na tom notebooku potřebovali. Jedině přes RPM OS 3 jsme nainstalovali pár drobných balíků. Vesměs to byly, myslím, věci typu nějaká drobná rozšíření pro GNOME Shell. Vy si říkáte, proč jsme instalovali rozšíření pro GNOME Shell zrovna nezbytně pomocí balíků. Klasická situace, když něco jako balík ve Fedoře, jako balík pro GNOME Shell, když nějaké rozšíření pro GNOME Shell jako balík ve Fedoře, dá se čekat, že bude otestovaný. Určitě jste všichni, kdo používáte GNOME Shell, zažili takovou tu situaci. Je vydaná nová verze Fedory. Aha. Nadšeně nainstalujete nebo upgradeujete systém a zjistíte, že tohle a tamhle to rozšíření ještě není pro vaši verzi GNOME dostupné. Myslím, že tou instalací těch rozšíření jako balíku jsme tomu celkem úspěšně předešli. Suma sumárum, za 30 minut bylo hotovo a systém byl použitelný. Čili, jak říkám, vyšlo se to na jeden slide, není tady moc co dodat. Já jsem zmínil, že jsme tam zvolili jako možnost firmwareu Coreboot. Ten Coreboot vám poskytuje opravdu spartánské prostředí. Pak, když se přímo rozhodnete do toho prostředí vstoupit hnedka po bootu přes Escape, tak se dostanete do opravdu minimalistického prostředí, kde se nedá nastavit o nic moc víc než bootování. On to není až takový problém, protože Coreboot se v tomhle případě dá konfigurovat přes další nástroj, který se jmenuje Coreboot Konfigurátor. A ten není k dispozici hnedka takhle po nabootování systému, ale spouštíte ho. Vlastně i ten nástroj instalujete přímo už pod běžícím systémem. Čili chcete-li upravit nějakou konfiguraci Corebootu, klasicky nabootujete Fedoru, spustíte Coreboot konfigurátor, provedete ty změny, které chcete, uložíte a pak restartujete systém, že, aby se aplikovaly dané změny. Tak, ještě k tomu Coreboot konfigurátoru. Je dostupný přes Copper repozitář. Ono to vůbec, i tahle část měla trochu vtipnou genezi, protože v prvopočátku, když jsem to začal řešit, což byl nějaký ten duben, květen, tak pro Fedoru nebyl ten Coreboot konfigurátor dostupný vůbec. Byly tam podporované jiné distribuce. Nicméně samozřejmě je to open source, nabízeli i zdrojové kódy, tak jsem si řekl, tak proč to neskompilovat pod Fedorou, proč si to nepřipravit sám. Šlo to, nebyl v tom problém, samozřejmě přesně v momentě, kdy už jsem to měl hotové, tak někdo už stihnul vytvořit koprový repozitář, kde už to všechno bylo hezky jako balík. Fajn. A mimochodem ty stejné balíky potom byly převzaty a teď jsou distribuovány přímo Starlabs, čili byl tam velký pokrok vpřed. Vždycky jsem si to uvědomil trochu se zpožděním. Čili potřebujeme pro Coreboot konfigurátor Copper repozitář, což na Silverblue je trošku, nechci říct složitější, ale je to přece jenom jiný postup. Nemůžete přidat Copper repozitář tak, jak jste zvyklí, protože samozřejmě Silverblue instalace přes RPM, OS3 install atd. Čili
potřebujete přímo nakopírovat jejich repo file a pak nainstalovat přes RPM OS 3. Musím říct, že tohle je něco, co se mi úplně v principu nelíbí, zasahovat takovýmhle způsobem zrovna konkrétně do Silverblue. Ale chceme-li ten coreboot konfigurátor, tak je to jediná cesta, jak tam ten coreboot konfigurátor dostat. Tak, jak ten coreboot konfigurátor vypadá? On už nabízí nějaké větší množství voleb, než co jste mohli vidět na těch předchozích obrazovkách, ale pořád to není nějaké dramatické množství. Lidé ze Starlabs publikovali ostatně i na svém webu článek, kde porovnávají, na co se víc hodí ten firmware od American Megatrends a na co se hodí coreboot. A u corebootu tam konstatují, že jsou s tím schopni dosáhnout snad lepšího výkonu a spotřeby, ale ani přes tenhle konfigurátor tam není to množství voleb nějak buchví jak veliké. To je, pakliže potřebujete nějakou opravdu širokou plejádu voleb, pak asi pro vás je ten firmware pro American Megatrends. Nevím, neskoušel jsem ho, teď pouze papouškuji to, co měli ve svém článku, nemohu posoudit, od začátku to máme s corebootem. Tak, čili můžete tady nastavit věci z těch nejdůležitějších typů power profil. My jsme až po nějaké době zjistili, že výchozí power profil je tam balanced. Manželka v určité fázi říkala, že ten notebook nevydrží až tak hodně, jako očekávala, čili nějakým drobným debugováním jsme zjistili, že tady bylo fajn to nastavit na power save. Musím říct, že i při nastavení PowerSafe na úrovni toho corebootu, tak nesleduju, že by tam byl nějaký výkonový problém. Jinak dají se nastavit takové ty klasiky a la prohození Ctrl a Fn. Jo, tady je to klasické nastavení, kdy máte pořadí Ctrl a až pak Fn. Já jsem zase ten člověk, který je odkojený ThinkPady, tak nějak prostě očekávám, že to FN tam v tom levém spodním rohu prostě bude. Zjevně pro přesně takové lidi je tam ta možnost volby. Mhm. Vím. Mhm. Čili otázka je na to nastavení toho power profilu. My vlastně máme ve Fedoře přesně ty stejné, nebo vlastně v Gnomu máme přesně ty stejné volby. Jsou tam vlastně úplně ty identické tři volby, že jo? Power save, balanced a performance. To stejné nastavujeme na úrovni Fedory. Já to chápu tak, že tímhle se vynutí to globální chování, ale popravdě nevím, jaký efekt pak ve výsledku to má v kombinaci s tím nastavením v Gnome. Nemám to tak vypozorované, ale kladl jsem si přesně tu stejnou otázku. Aktuálně je ten laptop používaný ve stylu, kdy obě možnosti máme na PowerSafe. Ale jo, tohle je něco, co určitě chci šťourat do toho trochu víc dál, po případě se zeptat vývojářů. Až bude ten druhý díl článku na moje Fedora.cz, který bude, tak vtělím tam všechny tyhle další drobné poznatky. Tak. A pak je tady druhá zajímavá věc. Už jsem říkal, že u toho laptopu je možnost updateů firmwareu po dobu 5 let přes firmware update. Ani v tomhle případě to ještě není možné udělat čistě pomocí Fedory tak, jak je. I tady je nutné přidat nějaké koprové repozitáře. Přiznám se, tady už jsem měl trochu obavu, tohle není ten typ utilit, co bych rád instaloval z kopru na laptop, který není můj ještě ke všemu. Čili
Počkám si na Fedoru 37, ve které by ty správné verze už měly být. A firmware update, ten už ve Fedoře je ta potřebná verze, a co jsem komunikoval s vývojáři ze Starlabs, tak verze v Leshrom, která je nutná pro práci s tím aktuálním Starlightem, tak ta je aktuálně jenom v Copru a ve Fedoře je mírně o chlup starší, která ho ještě nepodporuje. Koukal jsem, které verze to jsou, je to myslím 1.2.8 versus 1.2.9. Zní to jako drobná změna, ale v tomhle případě by měla být klíčová. Čili počkám na Fedoru 37 a pak eventuálně provedeme update. Tak, zkušenosti s používáním. Bytelné zpracování. Tam v zásadě nemám co vytknout, nic nevrže, neskřípá, tady nemám co dodat. Trochu omezující je ten úhel displeje. Je tam nějakých odhadem 120 stupňů. Tohle, co vidíte tady, tak to je maximum. Jsou situace, kdyby člověk ocenil trochu víc. Bezproblémové updaty, upgrady systému v tomhle Silverblue naplnila vlastně veškerá očekávání, tam jako nebyl nutný žádný uživatelský vstup. Jak říkám, já nejsem primárním uživatelem tohohle zařízení, čili nemám na to žádnou negativní zpětnou vazbu, tedy mimo toho nedávného drobného detailu s updatem Silverblue, co postihlo spoustu lidí, ale to už jsme vyřešili. Výdrž baterie. Já jsem strašně moc tady chtěl říct nějaké konkrétní číslo s velkým Č a říct vydrží takhle. Ale popravdě to zařízení je používané přesně takovým tím stylem. Přenesu, otevřu, dělám na tom něco půl hodiny, 20 minut, zavřu, nechám půl dne být a podobně. Čili je to strašně, strašně těžké odhadnout. Oni na webu udávají až 8 hodin. Já myslím, že to číslo je poměrně realistické. Teď v průběhu týdne jsem na tom laptopu připravoval vlastně tuhle prezentaci, pracoval jsem na něm a i podle toho zbývajícího času, co tam byl hlášen v Gnomu, tak myslím, že těch 8 hodin je poměrně reálné číslo. Už jsem zmiňoval, je ten laptop absolutně tichý, pasivně chlazený. Ta klávesnice je něco asi, na co se někteří uživatelé zvyklí, a budu pořád vypichovat ty uživatelé ThinkPadu, tak na co by si možná trošku zvykali, ale osobně se mi na tom píše fajn, výkon, zase není to žádný trhač asfaltu, je tam Intel Pentium, čili výkon je postačující na to, co je určený. Zkoušel jsem tam zároveň samozřejmě i spustit nějaké větší množství aplikací, pak tam samozřejmě ten limit je, ale na to, na co ten laptop je určený jako nějaké lehké přenositelné zařízení, na to myslím, je to úplně fajn. Tohle bylo hodně o tom laptopu. Já jsem sbíral taky feedback o tom, jak vlastně manželka vnímá to Gnome. Tam vlastně bylo fajn, že potom nějaké minimální přizpůsobení přes pár rozšíření, tak vlastně říkala jednoduché, intuitivní. Já po těch letech, co Gnome používám, tak už od toho nemám ten odstup, takže nedovedu si úplně představit, jaké to je pro někoho, kdo to viděl zatím jenom málo. Čili něco málo jsem pozbíral, co se feedbacku týká. U Chromebooku bylo fajn to okamžité probuzení, které jsem už popisoval, že jo. Tady, když necháte samozřejmě ten laptop pouze uspaný, že jo, tak samozřejmě po nějaké době tam dochází, že, k úbytku baterie, což u Chromebooku bylo prakticky neznatelné. Tohle se musí uznat, to mají v Google opravdu vychytané. Vlastně už i vůbec takové ty věci, že člověk musí řešit, jestli vypne, hibernuje, suspenduje, a neřešit jenom zavřít, otevřít, tak to pro uživatele Chromebooku bylo něco, co najednou museli řešit navíc. A poslední drobné věci, co jsem se sbíral, tak já už jsem si dávno zvyknul na to, že když je mám nějakou událost v kalendáři, tak že to, co mi to hlásí, je Evolution, jasně, teď Evolution se o to stará, tak jasně, že tam vidím notifikaci od Evolutionu. Ale až
teď mi došlo, že vlastně pro někoho, kdo Evolution o něm nikdy neslyšel, tak když se mu zobrazí, že událost Evolutionu ještě s takovou poměrně výraznou, výhružnou ikonkou, takže ten uživatel jako se bude ptát, jako co to je, je něco rozbitého, nebo co se stalo, tak to přesně byl jeden takový drobný feedback, co jsem tomu dostal. No a potom zase další klasika, aplikace používá starý zobrazovací systém. My všichni tady, že jo, známe, že jo, XK, Wayland, podobně, ale pro uživatele, co běžně s Linuxem nepracuje, to neřeší, že jo. Čili na to jsem dostal otázku, takže ta aplikace je nějakým způsobem nebezpečná, takže tu nemám instalovat, tak takový byl feedback zase od uživatele. Asi si vybavíte v tom GNOME softwaru těch aplikací, je to poměrně dost vypíchnuté, zrovna tahle ta informace. No, pak jsme tam narazili na nějakou drobnost ohledně save dialogu pro uložení PDFka. To bylo takové hodně specifické chování, ještě to debuguju, ono se to poměrně špatně reprodukuje. A na co jsme narazili v průběhu je Vine pod Silverblue. Tohle není triviální úkol. Jasně, není to něco, kvůli čemu jste notebook pořizoval, ale v průběhu léta vyvstala myšlenka, že tady byla publikovaná tahle ta klasická hra, kterou jsme hráli někdy před 20 lety. Bylo by fajn tady rozchodit. Jo, pod Vine to bez problémů bude fungovat. A Vine pod Fedorou, jasně, žádný problém. A Silverblue? Řekněme, že bylo by to asi několik poměrně netriviálních kroků. Tak, čili tohle zkušenosti s používáním, je to takový soubor dojmů, soubor nějaké zpětné vazby, ale v zásadě po těch několika měsících musím říct, že to zařízení plní svůj účel. Tak, a to je všechno. Máte k tomu nějakou otázku? Takže je tady otázka, jestli je bezproblémové připojení externího displeje přes USB-C. Opřímná odpověď je, nevím, neskoušel jsem to. Tohle není ten typický use case, co s tím děláme. Má to micro HDMI, přesto to připojuje, to funguje. Neskoušel jsem tam připojovat žádné periferie typu dokinu. Na druhou stranu tohle čekám, že určitě bude součástí těch kompatibility reportů, co na webu publikují. Čili Jo, je to fakt dlouhý výčet věcí, co tam provádějí za testy. Mhm. Je vypnutý u jejich produktů, je to jedna z věcí, co tam udávají na prvním místě. A jestli se nepletu, je vypnutý, přes core boot konfigurátor je možné ho eventuálně, myslím, znovu zapnout. A u tohohle konkrétního stroje, u toho Pentia, myslím, že dokonce ani není v případě tohohle procesoru. Tak. Čili je tady otázka, jestli je tam v notebooku nějaké hardwareové zabezpečení updateu firmwareu. Ne. Není tam, vlastně ten design poměrně spartánský, čili přepínačů, chtěl jsem říct tam malé množství, ale vlastně žádné přepínače tam nejsou, je odpověď. Čili ne, nevím o tom. Mm-hmm.
Ne, neskoušel jsem. Ale zase je tady otázka, jestli jsem na tom prováděl nějaký zátěžový test z hlediska toho, jestli se to uchladí pasivně. Ne, neprováděl jsem na tom takový test. Ono, vlastně celé to zařízení, prezentuju ho tady z toho důvodu, že ono má tu zajímavou část pro nás tady, ale věci kolem Corbootu atd., že cílená na tu Linuxovou komunitu, jako to jejich produkty zjevně jsou. A pak je tam ta druhá věc, že to bylo pořízené vlastně jako de facto úplně obyčejná náhrada obyčejného laptopu. A to je 90%, 99% času, jak je používaný, čili takovéhle věci jsem až tak s tím neskoušel. Tak jo, jestli jsou další otázky, tak čas nám vypršel. Já děkuju za pozornost. Třeba. Díky.